Strana 26, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte obdelník KLMN, délka strany KL rovná se 6 cm, délka strany LM rovná se 3 cm, vypočítejte jeho obvod. Začneme náčrtkem, náčrtkem čeho? Náčrtkem obdelníku, obdelníku, takže sousední strany je různě dlouhé, protilehlé strany. Stejně dlouhé a rovnoběžné sousední strany na sebe kolmé. Tak, to by mohlo odpovídat obdélníku, ale obdélníku K, L, M. N, ještě si pojmenuji strany, K, L, M. N a já znám délku, délku strany KL, takže K rovná se 6 cm, délku strany LM, L rovná se 3 cm. Mám vypočítat obvod. Znám vzoreček, O rovná se 2 krát A plus B. Aha, ale tady žádné A plus B nemám. Já tady mám jinak pojmenované strany. Takže ne, dvakrát A plus B, dvakrát K plus L. Dosadíme, O rovná se dvakrát 6 cm plus L. 3 cm, takže O rovná se dvakrát 9 cm, obvod obdelníku KLM rovná se 18 cm. Výborně. Takže to byl náčrtek s výpočtem obvodu. To napíšeme potom do za, uh, v, do zápisu v závěru a teď se pustíme do konstrukce. Tak. Konstrukce Vezmeme si pravítko, začneme rýsovat trošku níž, abychom měli místa dost. Tak. A teďka začneme stranou K. A má 6 cm. Zase si tady nechávám místo pro risku na trojuhelníku s ryskou, protože ty kolmice budu rýsovat za pomocí trojuhelníku s ryskou. 6 cm jsem říkal. Tak a strana se nazývá KL, čili ty vrcholy. Tak, ať jsem říkal, že budu rýsovat za pomocí trojuhelníku s ryskou. Tak, takhle, ale to se mi sem nevejde, takže si pomohu posunutím papíru. No, to se mě povedlo otočit ten trojuhelník. Přesně tak. Výborně aby ryska ležela na té přímé čáře. Jedna kolmice. Tak. Druhá kolmice. No a já co mohu? Já mohu využít tady trojuhelníku s ryskou i na měření. Takže 3 cm odměřím. Tak to by mohlo být takhle, tady odsunu. No a já ty 3 cm mohu na, naměřit i pomocí trojuhelníku s ryskou tady. Tak a když už pracuji pouze s trojuhelníkem s ryskou, tak to dokončím a ještě si tady překontroluji, jestli tady budu mít pravý úhel. Tak, takhle. Vezmeme si tušku. Dorysujeme. Zkontrolujeme 6 cm. Dobrý. Bez va. Takže pravítkou jsme potom nepočí, nepotřebovali. KL M N No a teďka ještě ten zápis, takže co jsme to rýsovali? Rýsovali jsme obdelník, k, L, M, N a znali jsme délku strany K, L a ta měřila 6 cm. Znali jsme ještě délku strany L, M, rovná se 3 cm a vypočítali jsme obvod, rovná se 18 cm. Já si myslím, že je to všechno pro jistotu řešení. Takže narýsované to máme podobně, výpočet máme taky tak, takže fajn. Takže jsme narýsovali obdelník, kdy jsme znali dvě sousední strany a dopočítali jsme obvod. Tak, a teď záleží na tom, jak jste se pozorně dívali, abyste to zvládli sami.